Ahoj, ahoj, vítá vás Timonty pro Nojo Gaming u dalšího let's playového videa na hru Fortnite. Je to, co bych o ní mohl říct, je to, za prvý je to hra free, nebo teda z části. Jsou tam mody, který, kdybyste se chtěli zahrát, tak vás to donutí si tu hru zaplatit. Ale každopádně tahle. Tenhle jeden mod, kvůli kterýmu vlastně se to nejčastěji vyhledává ta hra, je free. Je to masivní multiplayer teda. Způsob je takovej, že tady v tím autobusem vás po světě rozhází 100 hráčů a poslední, kdo přežije, vyhrává. Všude jsou po světě zbraně, štíty, životy a tak dále. A hra vás nutí postupovat do... Jo, tady už vidíme, že lidi skáčou. Tady máme mapu, já si dám třeba sem. Zatím nevím, kde bude ten první okruh, kam se máme přemístit, takže je to zatím úplně jedno. Dobrý je co nejrychlejší letět k zemi, protože prostě snaží se tam být co nejdřív, že jo. Stačí opravdu pár vteřin, ten člověk najde zbraň a mrtvej. Tady ty hangáry já vůbec nemám rád, takže sem já nejdu, já to doplachtím tamhle. Padá sem někdo? Tamhle padá jeden, vidím, druhej. A vypadá to, že ne, padá tam. Tady nevidím nikoho, ale to neznamená, že tady nemůže být. To, už jsem to dávno mohl přehlídnout. Jo. Že já to zaparkuju semka. Tady jsem našel štít. To se ale musíte mít čas v klidu to vypít. Někoho tady slyším. Já se tady zašiju, vypiju to. A asi chvíli počkám. Já mám strach, že mě vlastně odpráskne. A granát. On podle mě o mě ví, nebo nechápu, proč tam mazí ty granáty, jako? Já si pro něj zkusím dojít, no. No, každopádně dostal dobrou čočku, si myslím. Já jsem dostal další štít. Já si myslím, že je hodně nemocný. Každopádně má určitě nějaký věci. Vyzbíral to tady ten barák. Tak v kruhu jsme, což je v pohodě. Hele, on je tamhle zašitý. Tak já mu zkusím otevřít dveře ze zadu, no. netuší. Což je, ale on má pušku, to je špatně, tyjo. Já mám jenom brokovku na blízkou vzdálenost. No, a tady jeden zásobník do AKčka. Ještě jsem mu něco ubalil. No, teď po mně bude chtít střílet s tou puškou, což já rozhodně dělat nebudu se s ním prát. Že má hodně navrh, že jo. Hele, nechal tady brokovku, výborně. Tahle je ale lepší. Je teda víc na blízko, ale je lepší. Na blízko je to smrtící.
I když jsem ho nezabil, no, tak. Jinak hra je... Tady nechal náboje. Neslyším ho. A vypadá to, že on to vzdal a šel někam jinam. Já bych udělal to samý. Hra je... nejvíc se to podobá asi H1Z1 nebo Battleground. Prostě je hodně her na tenhle ten způsob toho pohazování těch lidí po světě a přežívání, ale je ta hra obohacená o ten krumpáč. Vlastně tady vidíme napravo dřevo, cihla, železo. Ten stavební materiál, já tady můžu víceméně takhle všechno rozbít. A tím získávám ty suroviny, pomocí kterých si pak můžu stavět nějaký zdi, schody, plošiny, střechy, abych buď ať už na nějakou obranu nebo pomocí schodů, abych se třeba dostal tam nahoru, jo, to už je na vás, ale... A samozřejmě, čím lepší suroviny, tím bytelnější, že jo, železo je nejzácnější. Takže už přijde bouře, tady někoho slyším, asi, tuším. Myslím, že jsem tady někoho slyšel. Jo, někde tady někdo je? Nesráč. Tyve, umí to hrát, umí to hrát. Ne, že ne. No, tak nedá se nic dělat. Skončili jsme na 29. místě, není to nic extra, ale není to ani asi úplně nejhorší. Nejvíc jsem se dostal mezi, zatím nehraju to dlouho. Mám 11. level, což těch prvních 10 samozřejmě dostanete víceméně za pár her. A co jsem ještě chtěl, tadyhle máte solo, duo a squad a sniper shootout. Tyhle ty 4 mody jsou v tom free. Kdybyste... Pak ta hra nabízí ještě, že hrajete v nějaký partě proti vlnám zombíků, tuším, já jsem to neviděl. Zkusil jsem na to kliknout a chce to po mně prachy, takže jsem to vypnul. To jako neříkám, že to není dobrý, že bych si to nekoupil, ale nejlacnější je tam asi za 30 nebo za 40 Eček, což mi přijde dost teda. A nejdražší je asi za 100 pade. Což už jsou opravdu velký prachy. Solo jsem hráli teďkon. Duo, to znamená samozřejmě nějakým kamarádem, že... Budete to samý, budete taky se skakovat, ale pravděpodobně spolu budete mluvit přes nějaký TeamSpeak nebo něco a skočíte ve stejný moment, můžete si na mapě dávat značky, které vlastně uvidíte oba dva, takže budete vidět, kam letět, budete spolupracovat. Squad je... Vy tady samozřejmě můžete si takhle hrát to až jako ve čtyřech, jo. Jakoby, že si pozvete až 3 kamarády. A ten squad, když tam, já si to zkusím zahrát, to mi vybere vlastně 3 náhodný hráče z té stovky. Vlastně celá ta stovka je roztýmovaná takhle po těch čtyřicích. Akorát, že my se neznáme, že jo. Takže já můžu hrát s nějakýma Francouzema a oni mi tam můžou nadávat, že nespolupracuju. Jako těžko jim budu odpovídat, když jsou Francouzi a neumím to, že jo. Neumím ten jejich přiblblý jazyk. Jo, hello. Hello. Hi. Teď už teď vlastně můžu dát značku někam, takže dáme třeba look map. What? What? Oh, okay. Okay, oni už to na mapě vidějí, ty dva si nemluví, nebo nemají mikrák, nevím, nebo je to nějaký kit.
prostě můžete narazit na dobrý hráče, můžete narazit na úplný hovado, no. Tak do toho, dobře no, tak oni dali už dva žiletěj sem, tak já se k ním přidám. Jo, na mapě už vidíme, že už dva vyskočili. Vlastně všichni čtyři už vyskočili, letíme sem všichni. Což je dobrý, ale letí nás sem teda po kokot. A tady ten vedle mě rozhodně není ode mě. Tady ten jo. Kámo, letí nás sem fakt hrozně moc. Ale tady je rychle k té zbraní a něco zabít. Co to je? Brokovka, dobrý. Zašiju se někam. Tyve, málo jsem to do tebe napál, kámo. Jo, dobrý, jsme tady, jsou tady naši. Někdo hází granáty. Což tenhle ten smoke jako taky není úplně dobrý. Každopádně já si tady můžu natěžit cihly. Jo jo, hele hele, je tady enemy. Stairs. Je tady vůbec se mnou někdo? Já jsem tady ve sklepě sám, no, tak to je výborný. Proč jim říkám, že jako tyhle takovýhle věci. Ale tady to někdo hrozně pálí. A někdo, ale můj je hodně zraněný, potřebuje zachránit. Chcípí ty sráči. Teď jsem to nepochopil, to vypadalo, že jsem zabil svýho. Každopádně z mýho týmu jsem jedinej naživu a jsem skoro mrtvej. Jo jo, už jsem mrtvej. To se dalo čekat, já jsem už jako víceméně to chtěl jako ukončit. Náš tým skončil celkem rychle, protože blbečci vymysleli takovýhle přímo pod začátkem autobusu, tam nikdy neskáču. Sniper shootout je vlastně to samý, myslím, že budu sám, ale po mapě jsou jenom pušky. Což jako je docela zajímavý, ale nehraju to. Já si zkusím ještě squad. Co bych řekl ještě tady o hře. Tadyhle máme nějaký jakoby inventář, pokud budete do toho vražet prachy, tak budete mít samozřejmě na výběr z více, tady to je ten váš padák, krumpáč, tady to bude nějaký oblek, pokud budete nějaký mít, základ samozřejmě žádný není. A tady se odvírají emotikony, které můžete používat ve hře. Postupem levelů se mi odevřely už teda takhle dvě. Ta první you guys good at this game because I'm pretty damn good. Něco ti na to řeknu. Shut up, you fucking kid. Okay, come, dude, come. Come. Okay, asi to nebere moc potaz. But are you guys good? Tu moji větu. Ujava kawa jawa, vole, takhle tě rozstřílim, rozumíš? Hey, hello. You talking to me? Yeah. Okay. Are you guys good? Neposlouchám. Are you guys good? Neposlouchám tě, kámo. Tak, skočíme sem. Někdo tam dal značku, ostatní dva nedali nic, takže se na ně můžu vysrat. S kým to spolupracuju? Se žlutým. Nameless 92, doufám, že to není ten kit. Where are you from, guys? Počkej, já si myslím, teď mě nenapadá nějaká hrozně vtipná věc. Please answer. Where are you from? Why? What? Why? Okay. Proč kurva potřebuje vědět, odkud jsem, do prdele? Ty krávo, tady nás je ale mrtě. Got a blue AR.
Drž hubu. Se snažím soustředit na hru. Jinak můžete mlátit i krumpáčem, jo? Jako tím... Bere to teda... Paníku! Drž hubu. Bere to nějaký minimální damage. Myslím, že 10 na, jako na bouchnutí, což žádná jakákoliv zbraň snad má víc, ale... Ale tady ale docela dobrý. Mám dokonce i lékárničku. Nice. Kam. Vidím, že okruh, kam se máme dostat, je docela blízko. There's someone down there. Blue stuff. Okay. There's fight over the whole place. There's fight over the whole place. It's so nice to be here. Tady v tom městě nás je asi opravdu hodně. Už tady asi... Oh yeah, there's some shield. Ale tamhle vidím enemy, ale já ho netrefím, já nemám nic na dálku. Každopádně on vypadal AFK. Chvíli. Kámo. Ale přišel mi na pomoc, jako by jsme ho mohli sundat ve dvou. Some shotgun bullets. Počkej, já si musím zatancovat. Can I get some shotgun bullets? Drž hubu. Anyone? I doesn't have any. Don't have any shotgun bullets. Can I get some? Please, guys. Please, guys. Can I get some shotgun bullets? Jo, ty ve, ať jsem půjde spadnu. Drž hubu, že řeznám, jsi fakt k neposlouchání. Please, dude. I got some. I got no. Thank you. Kolik máme času? Minuta 17, než ale má ta první bouře přichází hodně jako dlouho. To je v pohodě. Jo, vidíte jinak napravo nahoře, že už je nás jenom 52 z těch z té stovky. I saw someone, now I can't see them. Takže jde to I think they're in the truck. But I don't... Tady vidíme, jo, on staví železní plošiny pro to, aby jsme takhle přeběhli, to je docela škoda plejtvání, ale to se nedá nic dělat, no, asi nemá dřevo. There's such a big fight. Jinak tamhle vidím na druhý střeše, jo, are you guys friends? Kámo. Mají lepší zbraně, já nemám čem po nich střílet takhle na dálku. No, what the heck? I got so many hits on her. What the heck? What are you doing, guys? Why didn't you save me? Tak to je pro dnešek všechno. There's a Já si dám teda ještě solo. Nemůžu říct, že bych se cítil bezpečněji. Tady je aspoň v tom, i když jsou to občas retardi, tak prostě je tam nějaký ten základní instinkt bránit prostě tu svoji skupinu. I už jenom v tom, že někdo střílí po tom mým kamarádovi a ne přímo po mně. Ale tady v tom... solo, jako víte, že všechno, co se hne, prostě musíte zabít, no. Což je takový, prostě, asi lepší. Jo, jinak puška je jenom takhle na jeden náboj, no.
Ona sice dává damage, jakože víceméně jedna rána mrtvej, no když teda nemá štít. Já nevím, kolik dá ta střela do hlavy puškou, ale určitě přes stovku. Takže kam se skočíme? Dáme si něco jako tamhle Tomato Town, Rejčatové město. A to je tamhle. Tak já už se skočím, tam už doplachtím nějak si myslím. Na Tomato Town. To je tamhle město. Když tak si můžete ten padák, on se vám otevře jakoby sám, pokud jste už v určitý vejšce nad zemí. Jinak si ho můžete zapnout kdykoliv, i hnedka jak se skočíte, abyste doletěli kam a zase ho vypnout a zase zapnout. Jo, takhle si to prostě přizpůsobovat, protože s tím padákem samozřejmě doletíte jakoby delší vzdálenost, ale letíte dlouho. Pravděpodobně tam doletíte jako poslední. Tady vidím jednoho, za mnou byl tady taky jeden v tomhle domečku, tamhle je druhej, ale do té restaurace nikdo neletěl. Jo, letěl. Takže to nakonec zamířil do restaurace, tak já si dám tady ten. Tady máme nějakou brokovku, nějakou pistolku, co je vevnitř na pumpě. Železo, dobrý. Já se asi co nejrychleji vzdálím, já po nich teďkon tady nechci střílet, nemám... jinak ještě co se týče zbraní teda... Vidíte, že mám... No, ale rare. To je přesně to, o čem chci mluvit teďkon. Ty zbraně mají, tak jako ten krumpáč, základní šedivý políčko, což znamená, že je absolutně běžný, obyčejný. Pak je tady modrá a zelená, což jsou víceméně na stejné úrovni, je to prostě nějaký médium, je to vzácnější trošku. Pak je fialová, což je nějaký rare už. To už jako je hodně účinný. A pak je zlatá, která je nejlepší, ale málo kdy se na ní narazí. Bývá to většinou raketomet a takovýhle věci, kterých je opravdu málo tady po tom světě. Pokud máte jakoukoliv fialovou zbraň, tak můžete říct, že jste prostě vybavení. Jako pokud máte fialovou tu brokovnici nebo pušku, tak prostě si myslím, jako, že dobrý. Jo, jinak já jsem teda v prdeli. No, jako v prdeli, já tam stihnu doběhnout v klidu, že jo, ale... Jako polohově jsem v prdeli. Mám zbraně teda na píču. Já se nebudu s někým, tady něco je ještě, já se nebudu s někým moc pouštět do fajtu, dokovat asi něco nenajdu. Jako dá se samozřejmě zabít i touhle základní brokovnicí, ale je velká pravděpodobnost, že ten protihráč bude mít něco lepšího, protože těch zelených, modrých a fialových věcí je tady celkem dost. Navíc jsou tady teda granáty. Je trošku těžší se tím granátem trefit, protože nějakou dobu, že jo, trvá, než vybuchne, a tady hráč nikdy nestojí jen tak na místě, pokud to není nějaký zakempený, zasraný sniper. Tady určitě někdo bude, ochu. Jinak pokud nejde tady jít úplně bez zvuku, jo. I když jsem takhle skrčený, trošičku slyšet sem, ale rozhodně méně, než když sprintuju, to je hlasitý, navíc já to mám stišený kvůli mikrofonu, jinak je to tady slyšet opravdu hodně. Každopádně tady v tom teda bych si přestřelku dávat asi úplně nechtěl. Tady to vypadá dost nebezpečně. A slyším, tamhle bude podle mě truhla nějaká. Ona, ty zářící truhly jsou, jo. Tak tohle byl nějaký noobík. Na takový narážíme rádi. Tak asi to přeházím. Takhle. Tak už mám zelenou brokovnici, už se cítím rozhodně líp. Mám navíc 3 granáty a 3 obvazy. Ale někdo tady je. Někoho jsem slyšel a to dost. Navíc už neslyším tu truhlu, takže ji někdo vyvrakoval.
Rudo prdele. Musíme jít tamhle. Tady tím se dá prokopat. Nedá, je tam zeď. Vlna už je teda, bouře už je spuštěná. Takže já se budu muset přemístit trošku rychlejš už. Musím se dostat akorát z té blbosti. Tam vidím nějaký zelený věci, ale já na to nemám úplně čas. Jo, vidíte, že po okrajích už se blíží ta bouře a pokud nebudete v tom kruhu, vás to prostě zabije. Nic. Je tam i odpočet, za jak dlouho to bude úplně zavřený v tom kruhu, 2 minuty 15 vteřin. Je tady už jenom 33 hráčů a mám jednoho zabitýho. Tadyhle. Stavebního materiálu máme docela dost. Ale nemám nějakou... Ta M4 by se dala použít na dálku, ale chtělo by to ještě nějakou puštičku teda. Popravdě. Kam já půjdu? To jsou ty hangáry, tam určitě nechci. Já spíš sem půjdu někam, nebo někam na kopec možná. Rozhodně budu používat spíš tohle než tu brokovku, když mám zelenou. Jinak pády z věčky vám berou život, může vás to i zabít. Tak to je tamhle ten kopec, ten není moc výhodný. Tamhle je teda hodně věcí, vypadá to, že tam někdo umřel. A já tady už nebudu moc dupat. Je dost možný, že je tady plno hráčů, tamhle dokonce vidím nějaký postavený schody. Teď slyším i výstřely, tamhle někdo si staví zeď, takže já jdu tam. Už je nás jenom 27, jak se dostanete do takový tý první 25, tak už je to víceméně jako dobrý. Už opravdu nejste nějaký nubík, i když záleží, jo, jako je to... Vy můžete se skočit na dobrý místo, můžete být AFK a na dobrým místě na mapě a dostanete se třeba do první desítky jenom protože jste na dobrém místě a nemusíte nic dělat, jako jo. Takže je pravda, že tak se to asi považovat nedá. Ale pokud teda od té první chvíle hrajete takhle jako já a dostanete se do té 20, 25, tak jo, někdo tady je, já se k němu připlížím a to nebude čekat. On po někom střílí, on tam s někým fajtí, že jo. Takže já ho sejmu, pokud se nikdo nevšimne. Mrtvej! Kámo, ale on toho využil i tady ten sráč. To je jakože dost, teda. No. Každopádně. Jako nějaký let's playček to asi stačilo. Já doufám, že vám video vysvětlilo, jestli jste to neznali, nebo jste něco nevěděli. Já jsem teda vlastně ani nepoužil žádnou konstrukci, jo, teď mě tak napadá, takže možná ještě nějaký rychlej na nějaký konstrukce, jak se to staví, bych mohl dát, no. Tak jo, tak se ještě s váma loučit nebudu, ještě si dám nějaký rychlej, i kdybych měl umřít, tak něco rychle postavím, no. Jinak co jsem si všiml, jako rada je, že ty lepší hráči, já to vždycky hrál, takže jsem se snažil krčit, schovávat, lížit. Jo, hrál jsem to prostě stealthově. Ale ty nejvíc vítězní hráči, co tady jsou, tak naopak. Kdyby mě třeba zahlíd někde tamhle na tom kopci, tak furt tady takhle skáče jako magor, protože ví, že tu hru ovládá. A prostě má navrh. A hlavně teda, co je důležité, je, že začne stavět schody. Hnedka začít stavět schody.
tím pádem budete nad ním a jste ve velký výhodě, když jste nahoře. Já to někde zkusím. Tak, kolik ještě vás bude skákat, čoče? Jinak ty bažiny tamhle, ty vůbec nedoporučuju. To je snad nejhorší místo na mapě. Jenom taková vsuvka, jako. Ta věznice tam u toho, nebo co to je, to už je dobrý. Ale ty bažiny, to je shit. To je opravdu shit. Tak ten míří sem. Tyhle ty tady jsou dva. Kámo, zase je nás tady mrtě. No, i když... Jo, je nás tady mrtě, vidím tak pět teďkom. Ty pič. Já žádný materiál zatím nemám. Já doufám, že hnedka neskapu. Tady vidím revolver, modrý dokonce. S revolverem se dá střílet, ale je to pomalý, jo. Musíte mít dobrý FPS a hlavně klidnou ruku teda, především. Tady vidím, jo, ona bude určitě v tom kamionu, ta truhla. A je jo. Člověče, tohleto, co je, to ani neznám, to vidím úplně poprvé. Co to kurva je? Pije se to teda šeredně dlouho. Ale pravděpodobně to bude jako, kdybyste neměli nic, tak to bude nějakých 100 štítů asi, no. Pochybuju, že je to nějaký ještě lepší štít. Jasně. Je to prostě 100 armor. Tak to jsem ještě neměl a to už mám za sebou takových třeba 30-40 her. Jinak teda... Ty krávo, kvéčkem je teda, nerychle než umřu, jak to musím vysvětlit. Kvéčkem, když se zmáčkne, tak se přepnete, odložíte zbraň a přepnete se do módu jakoby stavění. Kolečkem tady přepínáte mezi zdí, plošinou, schodama a střechou. A pravým tlačítkem kolujete mezi těma třema materiálama. Takže já mám jenom dřevo a trošku cihel. Takže si sem takhle můžete začít stavit pěkně schody. Došel mi materiál, jo. A podívejte se, že jsem hnedka jako dost vysoko víceméně, takže při nějakém rychlém fightu vy potom hlavně můžete běhat ještě, i když to ještě není postavený. Ve chvíli, kdy to tam ťuknete, tak už potom můžete běhat. A pokud máte rychlý reflexy, tak při těch fightech jako během 10 vteřin postavíte tady schody, přeskočíte ho, on ani nebude tušit jak a prostě mrtvej. Což samozřejmě dělají ty nejlepší hráči tady, no. Já si to uspořádám. Tak co je tady někdo? Jo, tamhle někdo je. Viděl jsem tam někoho. A teď už ho nevidím, on je podle mě v tom kontejneru. A nebo úplně někam odešel. Viděl jsem ho to přeskočit, nebo za ním byl. Tak tady není, jo. Jo, tady jsou něčí postavený schody, takže tady určitě bylo hodně... Jo?
To bylo jako co třeba? To nevíme. To nevíme, co se stalo. Já jsem na kraji toho, takže jsem docela v pohodě. Já tady ještě chvíli můžu pobejt. Jinak nevím, jestli jako... Jestli dostanete větší, větší XPčka, když budete mít 0 killů a skončíte jako na 50. místě, nebo budete mít 0 killů a skončíte na 10. místě. Já si myslím, že jako logicky bych usoudil, že bude víc expů, když budete jako last ten, nebo prostě čím blíž k tomu vítězství, že dostanete víc bodů, ale nějak jsem to nekontroloval, jo, takže nevím. Tady jsem něco slyšel. Podle mě tady někdo je. Jo, je někdo tady je. Podle mě tamhle v tom baráku naproti, anebo dole. Jo, bude naproti, určitě. On má ještě pořád dost času, než přijdete bouře, no, ale... Bude muset vylíst. A já budu muset zdrhnout. A budu muset zdrhnout tam. Takže on bude muset zdrhnout dřív než já. Už je dlouho, ale ticho. Možná, že už se někam odplížil. Ještě mu dám chvilku, pak už půjdu. Už je nás jenom 28, pěkně 27. Tak stále nic. Kádu. A budu tady na kraji, abyste viděli, jak vypadá ta. Abyste viděli, jak vypadá ta bouře. O, on je to prostě jakoby nějaká elektrická zeď, jo. Ale... A dokonce vás to ani nezabije hned. Ono to, jak to... No, když ono to postupuje docela rychle. A když jako předtím ročně utíkáte, sprintujete, tak máte asi 10 vteřin na to, abyste to doběhli někam. Jo, tady vidíme, že už se to za náma zavřelo. A udělal se nový kruh, který je teda dost daleko. Máme ještě 2,5 minuty. Mě trochu znervozňují tady ty schody, i když oni jsou možná moje. To jsou ty moje schody vlastně. Každopádně slyšel jsem výstřel. Jo, hele, už se začal stavit schody. No. To je právě ten voser, no, že se do toho vždycky přisede ještě jako někdo další. Tak to je pro dnešek všechno, já doufám, že se vám to video líbilo, jestli ano, tak dejte like. Nezapomeňte nás, nezapomeňte odebírat Noob Gaming a čau u dalšího videa. Ahoj.